Krásné nedělní odpoledne. Dovolte mi, abych vám představila dětský pěvecký sbor Poupata. Sbor působí při základní škole Maršovská s rozšířenou výukou hudební výchovy zde v Teplicích. Pěvecký sbor Poupata byl založen roku 1991 na základní škole dobrovolců. Ve sboru zpívají děti od 3. do 5. třídy. Poupata zpívají na různých pěveckých soutěžích a také spolupracují s Teplickou konzervatoří. Letos se nám také podařila spolupráce se společností EduGym Kids, které naspíváváme písně do počítačové aplikace pro děti předškolního a mladšího školního věku. Umíme zpívat v různých jazycích, jako je angličtina, latina či hebrejština. V prvním bloku uslyšíte 4 vánoční písně, které zahájíme autorskou písní paní učitelky Loskotové, což je naše úžasná korepetistka, ale dneska tady s námi nemůže být, takže máme vlastně nahrané všechny skladby takhle pěkně přes počítač. A poté zazní 3 poetické vánoční skladby. Já už nebudu zdržovat a krásně si to užijte.